Dámy a pánové, Heinrich Loyola. Já sám nevím, proč to značí, že jsem tak zamýšlen. Ta prastará pověst pláčí, mě trápí dnes po celý den. Vzduch ochladu, duše smívá a tiše plyne rýn. Zář slunce již dohořívá a na hory padl stín. Na skále sedí pana, má diamantový pás, je celá ošperkována, češe si svůj zlatý vlas. Má zlatý hřeben v hlavě, češe a zpívá si, zpívá tak dojímavě, co zpívá a co asi. Rodník je dojat tím zpěvem, ten zpěv ho tak ošálí, že upoután různým zjevem se všim neuskalí. Vítr loďku podemývá, už nahnul se její bok, to všechno způsobilo svým zpěvem Loyola.